Ahoj, zde je Vidlák, vítám vás na internetu a na YouTube a právě dneska sklízím dýně a tak mě napadlo, že bych udělal video o dýních a řekl vám, jaké dýně pěstuji a proč je pěstuji. Takže, jaké dýně pěstuji? Já jsem si za ty léta oblíbil jeden typ dýně a to je dýně, která se jí říká Hokkaido a je to takováhle oranžová. A letos, od letoška zkouším tuto dýni novou, ta se jmenuje Sweet Meat Oregon, je to dýně z Oregonu, takže tu teďko zkouším novou, ale jinak už léta pěstuju nebo pěstujeme tyhle ty Hokkaida. A oni ty Hokkaida časem tak jako trošku se měněj a smíchávají se s těma ostatníma dýněma, který rostou kolem. Takže pak už z nich jsou takový dýně, jako už to není čistokrevný Hokkaido. Jinak já vám ty dýně ukážu. Takhle to asi vypadá, to, co jsem dneska sklidil. A teď se dostáváme k druhé otázce, kdy se dýně sklízejí. Dýně se sklízejí tehdy, když buď to už jim začne ta šťopka schnout, takže už tam potom nechodějí ty živiny do té dýně. To je jeden důvod, nebo jeden ten, proč se sklízejí dýně. A druhý důvod, nebo druhá věc je, když už začne venku mrznout, a ty dýně by vám zmrzly a pak by vám tak dlouho nevydržely. Takže dýně sklízejte, když jim uschnou šťopky, anebo když hrozí, že bude mrznout. A proč vlastně pěstovat dýně? Já považuji dýni za perfektní rostlinu pro soběstačnost a přežití. A to z těchto důvodů. Za prvé, dýně je nenáročná. Vy když vemete semínka a někam je zahrabete, tak se v podstatě už o ně nemusíte starat. Samozřejmě je lepší si to předpěstovat a trošku se o to starat. Ale nám se například stalo, že jsme vydlabali dýni a ty vnitřky jsme hodili na kompost a ono to tam neschnilo nebo nezetlelo a ono tam z toho vyrostly dýně, takže kolem toho kompostu takhle byly šlahouny a tam jsme sklízeli takovýhle krásný velký dýně. Takže první důvod, proč pěstovat dýně, je to, že se snadno pěstují a jsou nenáročné. Druhý důvod je ten, že když vy si z té dýně vydlabete semínka, tak potom si ji zase můžete zasadit. Takže by se dalo říct, že se snadno rozmnožují a vystačíte si s tím. Oni se vám ty dýně zčuchnou dohromady, takže potom se trošku mění, už nejsou tak čistokrevný. Ale já to dělám tak, že si čas od času někde v obchodě v samoobsluze koupím čistokrevnou dýni Hokkaido a tu zařadím do toho svého chodu. A prostě takhle to jako oživuju. Takže druhý důvod je, že dýně se snadno rozmnožují semínky. Třetí důvod, proč pěstovat dýně, je ten, že oni dlouho vydrží. Když vy tu dýni takhle vezmete a dáte si ji do sklepa, tak ona vám tam vydrží až do jara. Opravdu do dubna, do května vám ta dýně vydrží. A čtvrtý důvod, proč pěstovat dýně, je ten, že oni jsou chutné. A velice jednoduše se ta jídla z toho dělají. Moje dívka, ta z těch dýní dokáže vařit perfektní jídla. Buď to tu dýni jenom stačí vzít a rozkrojit ji, nakrájet je na kousky, dát je na plech, třeba je olejem trošku po to a dát to na plech do trouby a ono se to upeče a je to výborný, má to takovou trošku oříškovou chuť, jo. A nebo se to veme, rozmixuje se to a udělá se z toho dýňová polévka. Jsou to opravdu jednoduché recepty a někdy to zvládnu i sám udělat. Jo? Takže to byly důvody, proč pěstovat dýně. A co se týče soběstačnosti, tak dýni považuji jednu ze čtyř zásadních plodin, které se dají pěstovat pro soběstačnost. Je to tedy dýně, potom je to kukuřice, ta už je náročnější na živiny a další věci. Potom jsou to brambory a potom jsou to fazole. Tak to jsou takové čtyři základní
potraviny, které můžete pěstovat pro to, abyste byli soběstační. K tomu ještě přichází tedy další ovoce, zeleniny, ořechy, ale tyto čtyři považuji za základ, který si každý může vypěstovat, a dýně má tu výhodu, že dýně právě moc není náročná na půdu. Například, když pěstujete kukuřice, tak tam už to chce si s tím vyhrát, už jim tu půdu líp připravovat, ale ty dýně, v podstatě všechny dýně, co jsme tady nasázeli a napíchali ty rostlinky, tak nám vyrostly a jsou z toho takovéhle pěkné velké dýně. Tak, a já využiju toho, že moje dívka právě dneska dělala jídlo z dýně, takhle to vypadá, a v podstatě je to jenom nakrájená dýně, nakrájené brambory, a je tam trošku soli, trošku koření a možná trošku oleje, a to je všechno. A teďko ještě dojdu do kurníku, tam se podíváme, jestli jsou nějaká vajíčka, a ještě si uděláme k tomu vajíčka. Takže v podstatě dýni si vypěstujeme, brambory si vypěstujeme, vajíčka máme taky svoje, a jediné, co si koupíme, je nějaký ten olej, koření a sůl. Takže dneska máme, by se dalo říct, 100% soběstačný oběd. A pokud by vás zajímalo, jak je to s tou soběstačností, tak já jsem si dělal takový zhruba odhad, nebo jsem si zjišťoval vlastně, kolik člověk toho potřebuje, aby přežil. Tak člověk, aby přežil, tak potřebuje energii zhruba 10 až 20 megajoulů. A když si uvědomíme, že v potravinách je energie buď to ve formě škrobů, nebo ve formě bílkovin, nebo ve formě tuků, tak nám vychází, že člověk musí za den sníst asi tak 0,5 kg až 1 kg potravin. A jedná se o suché potraviny, protože například tato dýně má, odhaduji, takových 90% vody. Jo? Takže říkal jsem, že člověk potřebuje 0,5 kg až kilo suché potraviny, tak a tady je 10% té suché části, to znamená, že takových 5, možná až 10 kg dýně bych potřeboval. Takže já, abych přežil na den, tak bych potřeboval sníst takovéhle zhruba 2 dýně, anebo nějakou takovouhle větší. A když se tady teďko kolem sebe podívám, tak zjistím, že já tady mám nějakých možná, 50 kg dýní. To znamená, že tady z toho, co já tady mám kolem sebe, bych přežil asi tak týden. A potom ještě tady na pozemku, ještě všechny dýně jsem nesklidil, ještě nechávám dozrát, tak tam mám dalších, řekněme, 50, možná 100 kg dýní. To znamená, že tyto dýně, co já tady mám, ty by mi jednomu umožnili přežít týden, 14 dní, možná 3 týdny. A vy si řeknete, že to není moc, ale představte si, že to jsou jenom dýně a já pěstuju ještě brambory, kterých teda moc nebylo, protože letos jsme to tady předělávali a na ty brambory jsme dali dost špatný pozemek, a pak pěstuju taky kukuřici a další věci. A ono, když si to nasčítáte, tak třeba ty dýně by mě umožnily přežít týden 14 dní, brambory taky 14 dní a další. A takže vlastně, když já to všechno nasčítám, tak zjistím, že bych ze vlastních zdrojů přežil několik měsíců. A to už mi nepřipadá být tak málo, jo? Takže cokoliv vy si doma vypěstujete, tak vlastně můžete tím přispět ke své potravinové soběstačnosti a tím se stáváte nezávislí na tom, co se děje ve světě. Já tedy nechci tady prorokovat nějaké apokalypsy a nějaké krize, ale když se dívám po světě, tak zjišťuju, že ten svět se chová dost bláznivě, a proto já si tady klidně pěstuji potraviny a vím, že s těmito dýněmi přežiju o týden díl a s brambory přežiju o další týden díl a s dalšími zásobami přežiju o další týdny a měsíce díl, a nejenom, že přežiju, já si to vychutnám a já si to užiju. Takže chci vám říct, pěstujte potraviny, abyste byli soběstační, dělejte to tak, aby vás to bavilo a budete z toho mít tedy nejen užitek, ale také radost. A
Příští video pravděpodobně bude o mých vizích potravinové soběstačnosti, protože si uvědomuji, že toto pěstování není jenom moje záležitost, ale že by to mohlo dělat víc lidí a pak se staneme tamhle nějaký pták. A pak se staneme jako společnost, jako komunita více soběstační a nebudeme závislí na rozmarech ostatních lidí a světa. Tak, to bylo dneska o dýních. Doufám, že taky něco pěstujete a pokud nepěstujete, zkuste něco pěstovat, protože krom toho, že to, co si vypěstujete, má pro vás užitek a můžete to sníst, ale také vám to přinese šťastné pocity během toho, když pozorujete, jak vám ty rostlinky rostou a potom se o ně staráte a oni jsou čím dál tím větší a větší a nakonec vy to sklidíte, utrhnete a s vděčností to sníte. A máte z toho radost, že jste si něco vlastními rukami vypěstovali a že ono vám to vyrostlo. Takže pokud ještě nepěstujete, zkuste to a třeba zjistíte, že je to docela dobrá zábava. Mějte se krásně a ahoj!